A všichni, mám tady další video a dneska se podíváme na herečku Kristen Stewart. The president is not a huge fan of me. Která se nejznámější stala rozhodně díky svojí roli Belly v Twilight Saze. Upřímně, já jsem spíš fanoušek parodií, než toho samotného díla. Fun fact je, že na něčím Gimplu jsem měla jednu z těch knih číst a zpracovat ji do čtenářského deníku, ale strašně mě to nebavilo. Tak jsem to pak někde obšlehla na internetu a i tak jsem dostala za jedna, což byla teda naprosto nepotřebná informace, ale tak nevadí. A tak je tady to poslední zářijový video a pak už se vrhneme na moji milovanou oblíbenou, myslím si, že i vaši spooky season, já už se fakt nemůžu dočkat. V každém případě za Kristen je toho mnohem víc, než jenom tady ta role. Takže na to se dneska podíváme. Pokud se vám video bude líbit, tak já budu moc ráda za like a odběr a vrhneme se rovnou na to. Kristen se narodila 9. dubna 1990 v Los Angeles v Kalifornii, což znamená, že je 33 a já nechápu, jak ten čas letí, protože v mý hlavě Kristen nemůže být víc než 25, protože se narodila v roce 1990, to přece není až tak dlouho, ale vlastně je. Její matka Jules se narodila v Austrálii a vyrůstala na pobřeží Queenslandu, než ji adoptovala rodina z Kalifornie. A Kristen má doteď k Austrálii dost vřelej vztah. Řekla, že tam lítá, jakmile jí to dovolí její rozvrh a naučila se tam i surfovat. Oba její rodiče pracují v zábavním průmyslu. Jules je dramaturgině a její otec John je inspicient. Takže Kristen už od mala měla k filmu hodně blízko, i když to začátku rozhodně nebyla kariéra, kterou si myslela, že se vydá. Myslela si, že se vydá spíš na dráhu scénáristky nebo režisérky, protože nebyla takovýto dítě, který by chtělo být středem pozornosti. Má ještě staršího bratra Camerona a dva adoptovaný bratry Dana a Taylora. V roce 2010 se její rodiče po 27 letech manželství rozešli. V rozvodových papírech byly uvedeny jako důvod rozvodu nesměřitelné rozdíly, ale podle všeho teda jakoby spolu pořád vychází relativně dobře na to, že jsou prostě rozvedený. I když se narodila v Los Angeles, tak její rodina se pak přestěhovala do Colorada, kde několik let žili, než se vrátili zpátky do LA. Když bylo Kristen 8, tak hrála v místní vánoční hře. Byla to úplně obyčejná amatérská hra, jenže na ní zavítal jeden hledač talentů, který mu se Kristen zalíbila a on potom řekl jejím rodičům, že by jí měli určitě zapsat do castingové agentury. Ty to udělali a v roce 1999 se Kristen objevila v prvním filmu. Ten se jmenuje 13th Year, vysílal se na Disney Channelu a Kristen tam měla fakt jako maličkou roli. Tak malinkou, že tam ani nemluvila. Ale byla to ta první role a hnedka následující rok přišla další. To bylo ve filmu Flintstones in Viva Rock Vegas. Její první průlomový film byla ale role dcery Jodie Foster v thrilleru Panic Room. Tam hrál i Jared Leto nebo Forest Whitaker a za tady tu roli byla taky nominovaná na Young Artist Award. V tu dobu ale Kristen nebyla do herectví nějak extra zapálená a Jodie jí řekla, že pochybuje, že kdy bude v hraní pokračovat, ale teda jak už víme, tak její slova se nevyplnily. Po úspěchu tady toho filmu získala taky roli v dalším thrilleru s názvem Cold Creek Manor. To se bavíme o roce 2003 a tady to byl taky rok, kdy přestala chodit do školy, respektive přešla na domácí výuku, protože se chtěla věnovat naplno svoji herecké kariéře a takhle jí prostě mohla věnovat maximum svého času. Dál pokračovala dálkově až do té doby, než složila maturitu. V roce 2014 taky dostala svoji první hlavní roli v takový dětský akční komedii, jmenovala se Catch the Kid. Hi mom, what are you doing? I'm just hanging out. Hrála i v několika dalších filmech, ale ten významnější se jmenuje Speak. Vyšel v roce 2004 a je založený na stejnojmenném románu Laurie Hayes Anderson. Kristen v tu dobu byla jenom 13 a hrála tam prvačku, která je na starším studentem a potom prakticky přestane mluvit. Kritiky na tady tu její roli byly velice dobrý a The New York Times napsal, že Kristen vytváří přesvědčivou postavu plnou bolesti a zmatku. Další film, který bych určitě chtěla zmínit, se jmenuje Zatura Space Adventure, je z roku 2005. Je to film o dvou malých klucích a jejich starší sestře, kterou právě hraje Kristen. Oni tam hrajou hru Zatura, která se přenese do reálného světa, takže
když hrajou, tak se řítějí vesmírem a plní různý úkoly. Já jsem jako malá tady ten film milovala, ale je pravda, že pro Kristen to zrovna nebyla moc významná role, protože ona po většinu filmu se ani nepohne. Víc spoilerů nebude, ale myslím si, že spousta z vás tady ten film vidělo, nebo já si myslím, že když jsem byla malá, tak se to párkrát jako vysílalo. Pak jsem to hrozně dlouho nemohla najít a pak jsem na něj jednou narazila a byla jsem úplně, že o můj bože. Ona se při natáčení i dost přátelila se svýma filmovými bráchama a Joshi Hutchersonovi koupila k 13. narozeninám dokonce želvu. Jenže teda v roce 2012 pro Cosmopolitan řekla, že želva nepřežila jednu Joshovu dovolenou, protože se o ní měl starat nějaký jeho kamarád, který na to zapomněl, což je teda dost hrozný, jakože hamba kamarádovi, chudák želva. Po tady tom asi 3 roky hrála v různých filmech, který získali spíš průměrný a horší recenze, včetně právě i jejího výkonu, plus hrála v nějakých festivalových filmech. Pro jednu z rolí se musela naučit hrát na kytaru, protože její postava tam hrála na kytaru a zpívala. Tady se asi probudilo její hudební já, protože od té doby taky začala hrát na bicí a ve svém domě má dokonce jednu zvukotěsnou místnost, aby prostě na ty bicí mohla hrát fakt nahlas. V roce 2007 Summit Entertainment oznámil, že Kristen bude hrát roli Belle Swan v Twilight. S ní tam hrál i Robert Pattinson, ten hrál teda Edwarda, upíra a pozici jeho přítele. Kristen kvůli roli musela nosit barevné kontaktní čočky, protože ona má zelený oči, ale Bella podle knižní předlohy je má hnědý, takže aby se u Twilight neřešilo do nekonečna třeba to, co se pořád řeší s očima Harryho Pottera, tak dostala hnědý kontaktní čočky. Ono to ale není upřímně nic příjemného, oni jsou teď trošku jiný než normální kontaktní čočky, protože jak jsou barevný, tak se přes ně nemoc dobře kouká a Kristen to fakt otravovalo. I wore brown contacts throughout the whole series, but then switching into the vampire ones was so much worse. I used to complain about it all the time, and Kristen was just like, what are you talking about? And then as soon as she gets stuff on, she's like, I can't do anything! A musím říct, že chápu, jako soucítím, protože není příjemný třeba polovinu dne fakt naprd vidět. V posledním filmu pak nosila červený čočky a řekla pro MTV, že to je prostě jedna z věcí, který se nemůže dočkat, až se zbaví, až přestanu natáčet. Její výkon byl spíš kritizovaný za to, že její herectví bylo dřevěný, její výrazy byly prázdný a postrádaly rozmanitost. Takhle, já s tím souhlasím, ale chápu i to, proč se z toho stala vlastně taková kulturní série. Proč jí tolik lidí, hlavně teda mladých slečen, buďme k sobě upřímní, má tak strašně moc rádo. Co bylo ale velmi, velmi chválený, byly líbací scény s Robertem, protože 4 roky po sobě vyhráli cenu MTV za Best Kid. Kristen Stewart and Robert Pattinson. Což je prosím vás rekord, jako víckrát za sebou se to nikomu vyhrát nepodařilo. Nakonec teda vzniklo 5 Twilight filmů ze 4 knížek, který dohromady vydělali přes 3 miliardy dolarů. Jenom v kinech, což je rozhodně působivý, ta sága se stala takovou bombou, že když v roce 2012 Kristen darovala šaty, který na sobě měla na premiéře posledního filmu Twilight do aukce, jejíž výtěžek, která šla na nadaci Robina Hooda, která poskytuje podporu lidem postiženým hurikánem, tak ty šaty se vydražily za skoro 4000 dolarů. Navíc už teda v roce 2012 se Kristen dostala na vrcholek Forbes žebříčku nejlíp vydělávacích herců Hollywoodu. V tu dobu jí bylo jenom 22 let a byla tak nejmladším člověkem v tom seznamu. A ten druhý nejmladší člověk byl o 16 let starší než ona, což si myslím, že je jako veliký úspěch. Taky bych tady chtěla zmínit film Sněhurka a lovec z roku 2012, kde Kristen hrála Sněhurku. Je to taková drsnější verze. Sněhurka vyrůstá ve vězení, kam ji zavře zlá macecha, která je zároveň čarodejnice. A když Sněhurka uteče, tak ta čarodejnice požádá lovce, aby Sněhurku zajal. Jenže teda ten se přidá na stranu Sněhurky a společně se snaží porazit právě zlou královnu. Film se stal kasovním trhákem. Stal nějakých 170 milionů dolarů, ale vydělal skoro 400 a odnesl si i 2 nominace na Oscara za
za nejlepší vizuální efekty a nejlepší kostýmy. V následujících letech se pak Kristen objevovala hlavně ve festivalových filmech, který si myslím, že by vám ve finále moc neřekli. Ostatně jako mě. A v roce 2017 měla na filmovém festivalu Sundance premiéru její první film, který režírovala. Ten se jmenoval Come Swim a měl dost dobrý recenze. Jenže teda od té doby nic dalšího nezrežírovala, takže můžeme doufat. Do mainstreamu se vrátila v roce 2019, když hrála v Charlieho andělcích. Ale vzhledem k tomu, že teda deníky USA Today a Variety ten film označili jako jedno z největších kasovních zklamání roku, tak se to asi moc nepovedlo. Co si naopak myslím, že je trochu nedoceněný film, je snímek Spencer z roku 2021. Je to takový psychologický drama, který zachycuje existenciální krizi princezny Diany. Zachycuje právě její život od roku 1991, kdy začne vážně přemýšlet o rozvodu s Charlesem až po odchod z královské rodiny. A její výkon dostal velmi, velmi dobrý recenze a dokonce byla nominovaná na Oscara, Zlatý Globus a Critics' Choice Movie Award za nejlepší herečku. A teda i ten samotný film si vedl dost dobře, i když se mu podle mě nedostalo až takový pozornosti, jakou by si zasloužil. Teď jí má teda čekat několik dalších rolí v připravovaných filmech a snad by se v blízké budoucnosti měla dočkat i svého režijního debutu, co se celovečerních filmů týká, protože teda údajně je připravená napsat a režírovat filmovou adaptaci memoáru spisovatelky Lidie Juknavič s názvem The Chronology of Water. Její první veřejný vztah byl s Michaelem Angelanou, seznámili se, když spolu natáčeli film Speak v roce 2005 a v ten rok spolu začali i chodit. Chodit spolu měl něco přes 3 roky a rozešli se na začátku roku 2009. Taky v tu dobu začala pracovat na prvním Twilight filmu a nebylo to tak dlouho po jejím rozchodu s Michaelem, co začala chodit s Robertem Pattinsonem, a.k.a. Edwardem z Twilight, a.k.a. jejím upířím přítelem. A tak se samozřejmě spekuluje, jestli se s Michaelem rozešla kvůli Robertovi, nebo to na sebe nemělo nějakou návaznost. Někdy v polovině roku 2019 spolu začali chodit a fanoušci šíleli. Protože samozřejmě spousta lidí jim ve filmu fandila, chtěli, aby byli spolu. A oni spolu byli i v reálném životě, to je prostě ultimátní goal. Nehledě na to, že vztahy tohoto typu vždycky v Hollywoodu extrémně prodávají, zvyšuje se tím zájem o ten film nebo o seriál nebo o co to zrovna jde. Chodili spolu po zbytek filmové série a rozešli se teda krátce po tom, co to natáčení skončilo, což mimochodem vedlo i k teorii, že spolu byli právě proto, aby zvýšili zájem o ty filmy, protože v historii Hollywoodu je hnedka několik párů, o kterých se předpokládá, že jejich vztah byl spíš účelový než romantický. A je pravda, že i u nich dvou by se to nabízelo. Já si spíš ale myslím, že to byly dva mladí lidi, kteří spolu prostě strávili spoustu času a ta jiskra tam nějak přeskočila. Myslím si to už jenom proto, že vlastně svůj vztah celkem skrývali. Nebo takhle. Lidi věděli, že jsou spolu, ale oni se veřejně moc nedrželi třeba ani za ruce nebo se nějak neposinkovali. Prostě se k sobě veřejně moc neměli. Protože hlavně Kristen dost bojovala s tiskem a s tím, že mají novináře pořád za zadkem a prostě jim nechtěla dopřát to, že by tu fotku měli a řekla, že zároveň dost štvalo, že nemohli jít prostě jen tak jako po ulici, držet se za ruce jako ostatní páry. Kristen v roce 2019 v The Howard Stern Show řekla, že v jednu dobu si byla jistá, že spolu s Robertem budou už navěky a že on je prostě ten pravej. Takže se samozřejmě nabízí otázka, kde se to pokazilo a proč spolu teda navěky nebyly nebo nejsou. Dost možná proto, že Kristen Roberta podvedla. Stalo se to někdy v roce 2012. Jí v tu dobu bylo 22 let a točila tu Sněhurku a Lovce a začala si s režisérem. To byl Rupert Sanders, tomu bylo v tu dobu 41 a byl ženatý s modelkou Liberty Ross, se kterou měl i 2 děti.
děti. Celý to prasklo tak, že Us Weekly zveřejnil fotky, na kterých se Kristen a Rupert líbají. Oba se o tady tom veřejně omluvili. Rupert to pro magazine People nazval jako vzrušující chybu a Kristen pro ten samý magazín řekla, že se jako moc omlouvá za zranění a rozpaky, který způsobila těm, na kterých jí nejvíc záleží. A že tady ta chvilková nerozvážnost ohrozila vztah s tou nejdůležitější osobou v jejím životě. A možná překvapivě hnedka po tady tom se Robert s Kristen nerozešel. I když teda musí se nechat, že fanoušci v tady tom nechali hodně vykoupat a o její aférce tweetoval dokonce i Donald Trump. Robert Pattinson should not take back Kristen Stewart. She cheated on him like a dog and will do it again. Just watch, he can do so much better. Now I know what you're thinking, right? That's so crazy. The president tweeted about you once. No. The president tweeted about me 11 times. He also said, everyone knows I'm right, that Robert Pattinson should dump Kristen Stewart. In a couple years, he'll thank me. Be smart, Robert. So to be fair, I don't think Donald Trump hated me. I think he's in love with my boyfriend. Because he also tweeted this. Miss Universe 2012 pageant will be airing live on NBC and Telemundo December 19th. Open invite stands for Robert Pattinson. Jsem to jenom já, nebo působí strašně nepřirozeně Donald v roli nějakého mravokárce? Jakože pánem, pořád máme třeba tyhle vaše fotky, já jako vám nevím, jo, moc bych do tady toho nezabrušovala, ale to byla jen taková odbočka, protože mi to prostě přišlo svým způsobem vtipný. S Robertem po tady té kauze spolu byli ještě asi rok, ale stejně to tam nevydrželo a nakonec se rozešli. Od roku 2014 dva roky chodila s producentkou Alicia Cargill, než se v roce 2016 rozešli. Kristen řekla, že když se poprvé začala objevovat veřejně s ženou, tak se na ní snesla úplně vlna otázek, jestli je lesba, nebo jak to teda vlastně má. A ona později řekla, že takhle zpětně jí přijde celá ta situace strašně absurdní. A přijde jí absurdní, jaká lavina to byla, protože ona v tu dobu byla v první polovině svých 20. let a vlastně sama úplně nevěděla a objevovala a tisk po ní chtěl spoustu odpovědí, který vlastně ani neznala. V každém případě od roku 2017 se identifikuje jako bisexuálka. Ona tím reagovala na názor, že teda bisexuálové vlastně nevědějí, co chtějí a jsou zmatený. Kristen řekla, že to tak prostě vůbec není, jakože surprise, že u ní to je přesně naopak, že prostě teďka konečně ví, jak to skutečně má. Taky se v roce 2019 svěřila s tím, že jí bylo doporučovaný, aby se na veřejnosti nějak jako romanticky nechovala ke své přítelkyni, protože to tak je lepší pro její mediální obraz, aby prostě získávala hlavní role. I used to have conversations where people would be like, if you don't want to talk about it and you don't want to define yourself, then you need to stop setting yourself up for that by going out and whatever. A řekla, že nechtěla pracovat s takovýhlema lidma. A to je i právě dost možná důvod, proč se v tady těch letech neobjevovala tolik v těch mainstreamových filmech. Protože prostě nechtěla hrát podle jejich pravidel. V rozhovoru pro Harper's Bazaar v roce 2019 řekla, že jí bylo dokonce řečený, že pokud se na veřejnosti nebude se svojí přítelkyní držet za ruku, tak by mohla dostat roli v Marvel filmu. Pardon, ale tohle je úplně na hlavu, jakože Nějakou dobu Kristen chodila i se zpěvačkou Saint Vincent nebo francouzskou zpěvačkou Soko a skoro dva roky chodila s herečkou a modelkou Stellou Maxwell. Oni se po těch dvou letech rozešli, ale asi po půl roce se k sobě potom zase na chviličku vrátili, ale teda ani na podruhý to nevyšlo. V současné době Kristen chodí se scénáristkou Dylan Meyer, měli spolu začít randit někdy v druhé polovině roku 2019. Veřejně to oznámili v říjnu, ale znali se už teda dlouho předtím. Seznámili se už v roce 2013 na jednom natáčení, ale potom tak nějak jako ztratili kontakt a znovu se potkali až o několik let později na jedný narozeninový oslavě a tam to prostě celý nějak kliklo a už dva týdny potom spolu začali chodit. Zvěstí, že spolu něco mají, začaly poprvé kolovat někdy v srpnu 2019, když je někdo vyfotil, jak se líbají v New Yorku, z čehož byli lidi celkem zmatený, protože to bylo asi jenom měsíc potom, co byla Kristen vyfocená
Pattinsona ještě právě se Stellou Maxwell a vypadali spokojeně. A zdroj z jejího blízkého okolí řekl, že teda se Stellou se už nějakou dobu nevídají. V říjnu pak teda Kristen s Dylem oficiálně sdíleli svůj vztah na Instagramu a v listopadu 2021 oznámili, že po 2 letech společného života se zasnoubili. Kristen to oznámila prostřednictvím A Online, Dylan ji požádala o ruku a ona teda řekla ano. Od té doby se teda ale ještě nevzali, i když podle všeho jsou pořád spolu, takže doufám, že jim to vyjde, moc bych jim to přála, protože mě přijdu spolu jako hezký a snad jsou spolu spokojený. A to je vlastně všechno z dnešního videa. Já moc doufám, že se vám líbilo, jestli jo, tak budu ráda za like a odběr a příště už tady máme spooky season, říjen, chystejte si skořicový šneky a spooky výzdobu a mějte se krásně a ahoj.